Koukej sem, jo. Klapelantovi. Tak co je novýho na klinice, Tomáš? Co myslíte, pane profesore? Vy máte zlatý ručičky, zlatý. A prosím vás, paní Pokorná, mohl bych si na chvilinku ještě s Olinkou promluvit, prosím? Dřív mi připadala taková spíš dětská. Jsi zapomněl, co ti ten chlap udělal? Že ti nasadil parohy, co to asi prošel dveřma? My si ho teď podáme. Až manžel je podezřelý z trestného činu pohlavního zneužívání nezletilé. Bylo to krásný, nádherný. Tisíckrát jsem mu říkala, že není vhodný, aby se saunoval se svojí 14-letou dcerou a jejíma kamarádkama. Jestli bude mít pindora delšího než já, což není tak těžký, tak je z obliga. Víte, on je doktor, on tu nahotu vnímá úplně jinak. Tomáš mě miluje a já miluji jeho. Zasloužila bys nasekat na zadek. Na holou? Kdyby šel Tomáš do vězení, tak prostě celá naše rodina se úplně rozpadne. To přece nemůže zničit pomatená holka. No, to je nesmysl. Absolutně nesmysl. Vždyť ty nemáš s chlapama vůbec žádný zkušenosti. Ty se jich bojíš. Jsem se chtěl jenom zeptat, jestli jste ji někdy neviděl. Taková nížná. On je hrozně nížnej.